Dobrý večer, já jsem Beth Orton a jenom si vymyslet, jak budu držet knihu. Tak počkej. Takže to je. Dům je ostatně ze skla. Kdo se podívá zvenčí, ale to nejde. Vidí čtverhraný příkop, nikde neporušený. O němž si myslí, že je to asi vzduchoprázdnota. Pod tím příkopem uvidí nás. Dům je ze skla, nerozbitného, jak se říká. My nikdy nevycházíme. Není kam. Narodili jsme se tu. Jsme tu odevždy a není tu nic jiného. Nazýváme se obyvateli skleněného vnitřku. Název je nepřesný, neboť vnitřek není skleněný. A my v něm, co si dýcháme. Bez obtíží a tak, že si to neuvědomujeme. Sklo má několik vrstev. Jsme právě uprostřed a dotýkáme se pouze té poslední, nám nejbližší. Mnoho vrstev. Až do kraje čtverhranu. Kolem dokola voda. Až na konci, kam nedohlédneme. Těsně před tím místem, kam nedohlédneme. Voda končí a je oblohou. Není barev na této obloze. Již vidíme také přímo nad sebou, nad sklem nad sebou. Je jenom jasná. Tak jasná, jako některé bezbarvé oči. Jsme nazí. Dotýkáme se navzájem. Aniž jsme poznali jeden druhého. Nejsme však slepí. Často si myslíme, někdo z nás myslí, jsem to já. Že přes příliš požívání vody nedovoluje nám poznávat se. Je něco jiného? Nevíme o tom. Jaký to den, jaká to noc. Ubíhají bez počtu bílé a černé. Ta černá to je tma a to bílé to je světlo, nic víc. Kolik je nás? Nenaučili jsme se počítat, jsme houf bez hlavy, bez řeči. Cítíme však, vyjadřujeme se hleděním, nazí, němí, v skleněném vnitřku, kolem dokola voda, světlo, tma, pití vody. Tak jde život, který je bez konce, nikdy smrt nepamatujeme se. Byli jsme sem narozeni, všichni, nikdo dřív, ale nikdo také později, ani vítr, ani bezvětří, ani zima, ani teplo, stále teplota, stále větříček, nepozorovatelný a jemný. Ani žena, ani muž, jak bychom mohli vidět. Tak dlouho jsme se dívali na vlasy, až vlasy pominuly. A ruce, a ústa, a nos, a hruď, a nohy. To všechno je to všechno máme. Zbytečnost. Zbytečnost ovšem není. Není nic. Jsou jen jisté věci, jež lze sdělit prsty jedné ruky. Je-li třeba sdělovati, leč nikdo neumí. Věc hledění, jež zaniká v nehledění. Věc vody, vtékající otvorem, v tváři a udržující trvání. Věc dotyku. Jen však není, protože nedotyk není samota. Všechno. Oči vždy otevřeny. Co si v nich vězí? Tma, světlo. Tak jdou dní.
stejně rychle, bez zastavení. Očekávám, až se spustí déšť. A četla jsem vám úryvek z knihy od Jiřího Ortena, která se jmenuje Eta, žlutí ptáci. A nebylo to tak vtipný, jako ty předchozí, tak se omlouvám. A teď už to nechám jenom dojet, tu prezentaci. Ve skutečnosti, když jsem to četla v autobuse svýmu příteli, tak mi to vyšlo na 5 minut 26 vteřin. Takže mi tam zbylo i na to, abych vám řekla, co jsem to četla, a tohle je poslední fotka. Tak vám děkuju.